Ahoj, není lepší chvíle než teď. Než dneska, než zítra, než tenhle týden. Vložit svoji písničku, natočit, jak zpívám. Je vás tady spousta, je nás tady skoro 450 a z toho je tady spousta takových sledovatelů, kteří tak sledují, co se tady jde šustne, někdy i reagují a pořád vyčkávají, až bude ta vhodná chvíle na to, aby oni sami vložili svoji nahrávku nebo aby prostě se nebáli a zaspívali veřejně, přestože tady soukromně. A těm chci říct, že lepší chvíle než teď není. Že vždycky je to nějaký kousek cesty, která je před váma a kousek, která je za váma. Vždycky s váma bude ten strach, který musíte překonat a nikdo jiný než vy ho za vás nepřekoná. Nikdo jiný to za vás neudělá. Ani lektor zpěvu, ani spousta hodin strávených výukou, učením se zpěvu, ani spousta hodin táboráku neudělá to, kdy konečně otevřete pusu a zaspíváte. A věřte, že když to uděláte, tak se vám potom bude snáze pracovat se strachem i ve všech dalších oblastech. A to je ta krása na tom zpívání, že to vlastně je docela maličká věc. To není nic až tak velkýho zaspívat písničku, která ale ve vás může pohnout velikejma věcma, který jsou mnohem těžší než tohle. A stát si za svým hlasem a nebát se ho pustit mezi lidi, znamená stát si za sebou. A to je potřeba trénovat. Protože sebekritici a různý nahlodávající hlásky v nás, který mluví o nějakým tom jako perfektním a ideálním, tam budou vždycky s náma. Stejně jako ale ty druhý hlasy, který říkají, buď odvážnej teď, udělej to za sebe, budeš mít radost, zvedne se ti adrenalin, přinese ti to úplně nový pohled na věc a třeba potom budeš odvážnější i v různých jiných aspektech svého života. A o to jde, o to dělat ty malý kroky a těma se dostávat k těm velkým. Udělej one little tiny thing prostě. One little tiny thing je jakoby divadelní úkol, který je to způsob, jak můžeš stavět představení. A je to úplně stejně tak způsob, jak můžeš stavět cokoliv. A tady u nás ve skupině je to způsob, jak můžeš zaspívat. Nemusíš zpívat celou písničku hnedka. Můžeš zaspívat první sloku, anebo kousek refrénu. Ale pojď do toho. Je krásně. Máme téma lásky. Písní o lásce je nejvíc. Máme k ním všichni vřelý vztah. A myslím si, že je to snadné a mě tamhle brečí moje láska životní Jasan a musím jít za ním. Takže vám držím palce. Ať i vy, co se neodvažujete, se odvážíte. Vám všem ostatním děkuju, protože je to tady šťavnatý a to jsem moc ráda. A teď jdu utěšit svoje dítě. Ahoj, mějte se krásně a postujte o lásce.